Máme zde další hodinu programování ve Scratchi pro osmáky. Pořád se bavíme o souřadnicích a tentokrát zkusíme vykreslit nějaký takovýto text různými barvičkami. Spusťte si Scratch, otevřte si projekt souřadnice. Možná nejlepší bude, když si otevřete ten, co jsme dělali minulou hodinu, že my budeme pokračovat v tom projektu z minule. Tak navíc do toho projektu doplníme kromě klávesových šipek, které pohybují s tím čarodějem, také, že vypneme pero, zapneme pero, anebo měníme barvu pera. Takže podívejte se, tak to nějak bude fungovat teď, takže vyplé pero, postaví se někam, zapne pero a dívejte se, už kreslí nějakou barvou. Takže vykreslí nějakou jedno písmenko. Teď si všimněte, že ten čaroděj, když se bude pohybovat někam dál, tak to pero bude muset vypnout. Tak, teď ho znovu zapne a bude mít jinou barvičku. Takže byla stištěna klávesa 1. Vykreslí třeba to písmenko E. Stejným způsobem zase teď vypne pero, posune se dál. Vykreslí další barvičkou zelenou. Vykreslí teď písmenko T. A vidíte, pořád tam reaguje to, že když se dotkne toho balónku, tak zmizí. No a poslední tou světle modrou. A máme hotovo. Takže toto my teď zkusíme společně naprogramovat. Takže já zde mám již otevřený projekt souřadnice z minule, co jsme dělali, kde jsme jenom programovali pohyb toho čaroděje, pokud si vzpomenete, pomocí šipek doleva, doprava, nahoru a dolů. Tak a teď nám tam přibyli, já to jenom přepnu, abyste to viděli, přibyli nám tam zapnutí a vypnutí pera. Tak tím začneme. Takže po stisku klávesy, takže já tady tyto čtyři teď odsunu, protože ty už známe, tak počkejte, já to posunu takto směrem nahoru a budu to doplňovat tady dole. Tak. Takže po stisku klávesy V znamená, že vypneme pero, takže skočíme do nabídky příkazů pro pero nebo bloku a máme tady pero vypni. Tak úplně stejným způsobem uděláme pero zapni, tak já už si tady vytáhnu to pero zapni a bude to při stisku klávesy Z. Při stisku klávesy Z. Tak, můžeme vyzkoušet. Takže, podívejte, teď pohybu nic nekreslí, ale když dám z klávesu, tak podívejte, už mě kreslí. Už kreslí. Když dám zase, jo, kreslí, dám v, tak teď už zase nekreslí. Výborně. Tak, teď ještě se mi zdá, že ta čára je velice slabá, tak bychom asi si nastavili tady někde v úvodu po stisku úplně té vlaječky. To by byl nějaký úplný začátek, tak bychom si zde nastavili, co se má stát. Tak asi to pero bychom řekli, že bude mít nějakou barvu. Tak, pero bude mít nějakou barvu, dejme tomu nějakou modrou. Takže takhle tmavě modrou, ať se to liší od toho, co já si tam pak zapnu. Takže tmavě modrou a tloušťku pera nastavíme. Nastav tloušťku pera třeba, nastavíme si tam nějakých 5 bodů. A by bylo by dobré, ještě abychom všechno na začátku, co je tady, smazali, takže ještě na začátku celou tu scénu smažeme. Takže já teď kliknu sem. Tak a podívejte se, opravdu k tomu došlo. Tak když budu pohybovat teď, tak se nic neděje. Pokud dám z, zapni pero, tak vidíte, už kreslím. Když dám v, tak zase přestanu kreslit. Tak, teď ještě jak tam přidáme ty barvičky, zase když vypnu a dám pero, tak ještě bych ho mohl třeba umístit sem na začátek, tak to by bylo pouze, bych mu tady přidal příkaz skoč na a dali bychom hned na začátku 0,0, aby skočil do prostřed. Jo? Takže když ho dám někam jinam, a dám vlaječku, tak skočí přesně na počátek. Takže máme
po stisku klávesy V a Z. Tak a teď chceme ještě ty barvičky. To je 1, 2, 3. Takže po stisku klávesy 1. Takže po stisku klávesy 1. Budeme chtít, aby změnil barvu. Takže je to záležitost pera. Takže klikneme na pero a zde budeme nastavovat barvu pera. Takže nastav barvu pera na. A měla by být červená. Takže dáme si pěknou červenou barvu. Tak, já teď to skopíruji. Po stisku klávesy 2 jenom přepnu na dvojku a barvičku změníme na zelenou. Tak nějakou takovou to zelenou. A ještě to jednou skopíruji a bude to do třetice a to bude třetí barvička a ta bude modrá, světle modrá. Takže barvička bude modrá, akorát bude teda taková světlejší. Tak. Výborně. Takže můžeme vyzkoušet. Já teď to spustím. Takže budu pohybovat šipkama, tak podívejte se, zatím nic nevykresluje. Takže stisknu klávesu Z, pero zapni, tak kreslí tu standardní barvou. Tak tu mám třeba písmenko E, podívejte se. Teď vypnu V, posunu se někam dál. Tak třeba sem. Teď zapnu a stisknu si klávesu 1 a budu kreslit červeně. Tak L. Zase vypnu V. A teď dám třeba dvojku. Zapnu pero. Tak budu dvojku, tak zeleně, dívejte se. No, no a pokud zase vypnu a ještě bych zkusil někam jít dál a dát si trojku, tak zapnu pero, tak už budu kreslit světle modře. Tak a vy tímto způsobem můžete vykreslit jakýkoliv text, který se vám bude líbit. Tak já se vrátím zpět. Tak, zde jsou ty scénáře, které jsme již měli. To znamená, tady ta část už jsme již měli. Tady jsme doplnili, co se má stát při stisku vlaječky. Všimněte si, mám tady ještě příkaz, abych hned začal kreslit. No a tady mám teď ty jednotlivé klávesy V, pero vypne, Z, pero zapne a tři barvičky. Tím se s vámi rozloučím, nezapomeňte tady na tento odkaz, kde naleznete další videa a já se těším u další hodiny zase programování. Naschledanou.